Vítejte u dnešního videa. 3D tiskárny v dnešní době už nejsou jenom hračky, které tisknou jednoduché plastové modely. 3D tisk se pomalu dostává do všech oblastí našeho života a možná se pomalu blížíme k bodu, kdy jediná věc, která omezuje možnosti 3D tiskáren, je lidská představivost. Pojďme se v dnešním videu podívat, jak 3D tiskárny tisknou rodinné domy, lidské orgány nebo dokonce jídlo. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo. Embryo 3D. Na 3D tiskárnách se dá vytisknout prakticky cokoliv, co vás jen napadne. V Rusku tak existuje společnost, která umí vytisknout vaše ještě nenarozené dítě. Zní to poměrně zvláštně, že? Embryo 3D, založená vědcem Ivanem Gridinem, vyvinula technologii 3D tisku, která umožňuje vytisknout reprodukci vašeho nenarozeného dítěte. Tyto 3D tisky jsou pochopitelně vytvořeny z prenatálních snímků, takže vaše partnerka již musí být těhotná. Modely jsou pak vyráběny z plastu, sádry nebo za příplatek lze použít i kov. I když se to může zdát poněkud zvláštní, podle statistik společnosti je velká část nastávajících rodičů tímto nápadem nadšeno, protože jim umožňuje držet své nenarozené dítě týdny před porodem. Což může být pro nastávající rodiče velmi uklidňující. No, co si o tom myslíte vy? Napište mi dolů do komentářů. Čtvrté místo. Rodinné domy. Začali jsme poměrně v malém, tak se přesuneme do opačného extrému. Po celém světě a dokonce i u nás, v České republice, můžete tu a tam narazit na rodinné domy, garáže či pergoly, které byly vystavěny pomocí 3D tisku. Takováto speciální 3D tiskárna, která místo plastu dávkuje rychle schnoucí beton, dokáže poměrně levně a velmi rychle vytisknout jednoduché, ale i složitější příbytky, které se těší stále větší popularitě. 3D tisk rodinných domů tak může v budoucnu mít i značný ekonomický přínos pro ty, kteří bojují s chudobou. Již v současné době existuje v Mexiku celá čtvrť sociálního bydlení, kdy jednotlivé domy byly zhotoveny právě díky 3D tisku. Rodiny zde žijí zhruba za $3 na den. Budoucnost 3D tisku ve stavebnictví je tedy otevřená, tak kdo ví, třeba se za pár let dočkáme i prvního mrakodrapu, vytištěného pomocí 3D tiskáren. Třetí místo. Sebereplikace. Co byste si na 3D tiskárně vytiskli, kdybyste mohli vytvořit prakticky cokoliv vás jen napadne? Co takhle vytisknout další 3D tiskárnu a pak ještě další a další? Věřte tomu nebo ne, ale dnes je i toto možné. Tato sebereplikace je možná zatím pouze u plastových 3D tiskáren a zkrátka je to jen o tom, že si vytisknete jednotlivé komponenty, které poté složíte dohromady. Společnost jménem Reprep vytvořila první samoreplikující 3D tiskárnu již v roce 2008 a v té době šlo pouze o 50% replikovatelných dílů. Zbytek, aby byla tiskárna funkční, bylo třeba dokoupit. V současnosti Reprep umožňuje vytisknout až 73% dílů a pracuje se na tom, aby v budoucnu nebylo třeba dokupovat vůbec nic a tiskárna se dokázala úplně sama zreplikovat. Druhé místo. Jídlo. Další položka na dnešním seznamu je obzvláště zajímavá. 3D tiskárny mohou tisknout jídlo. V roce 2016 otevřela jedna londýnská společnost restauraci s názvem Food Inc. Restaurace všechny své pokrmy připravuje výhradně na 3D tiskárnách. Jídlo se pak podává rovněž na vytištěném nádobí a hosté dokonce sedí na vytištěném nábytku. 3D tisk jídla vlastně funguje na stejném principu jako 3D tisk čehokoliv jiného. Do přístroje vložíte základní pastu a naprogramujete typ potravinářského výrobku, který si přejete vytvořit. Stejně jako u tradičních 3D tiskáren i u těchto můžete volit z mnoha typů náplní. Pokud tedy toužíte třeba po pizze, do přístroje vložíte jednu pastu pro tisk základu pečiva, druhou na výrobu suga a třetí třeba na sýr. Kompletní příprava večeře vám tak díky 3D tisku zabere jen několik minut. První místo. Lidské orgány. 3D tisk a jeho potenciál začíná zasahovat do všech oblastí lidského života a výjimkou není ani medicína.
Například pražský IKEM tiskne pomocí 3D tiskárny umělé orgány, které nejčastěji využívá pro přípravu na budoucí operace. Vytisklý model totiž slouží jako vynikající pomůcka, díky které si lékaři mohou orgán důsledně prohlédnout a objevit možné komplikace ještě před začátkem operace. Ovšem, už v roce 2018 se médii prohnala zpráva, že lékaři IKEMu implantovali pacientovi plně funkční srdeční náhradu, jak jinak než vytištěnou na 3D tiskárně. Srdce obsahovalo 17 integrovaných senzorů, které vyhodnocují klíčové parametry pacienta. Poté dokáže automaticky regulovat tep v závislosti na aktuální zátěži. Když vezmeme v potaz, že dnes téměř 1/3 pacientů umírá při čekání na transplantaci vhodných orgánů, potenciál této technologie v oblasti medicíny bude mít nepochybně klíčovou roli. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.